Liška obecná je psovitá šelma, která je u nás rozšířená téměř všude. A to dokonce i v obydlených a průmyslových oblastech, kam následuje svoji hlavní kořist, což jsou myši a hraboši. Loví ale i ptáky, hledá mršiny a dnes nepohrdne ani zbytky z kuchyně. Přes den ji můžeme spatřit hlavně koncem zimy, kdy si hledá partnera. Tomuto období říkáme kaňkování. Liška byla také obávaný přenašeč vztekliny, ale dnes se už bát nemusíme. Vzteklina byla u lišek vymícená a od roku 2002 se u nás neobjevila. Nejkrásnější pozorování lišek je při lovu, kdy takzvaně myškují. A jak uvidíme u naší Elišky, tak toto chování je vrozené a trénuje se už odmala. Do stanice se lišky mohou dostat buď dospělé, pokud jsou zraněné a potřebují pomoc, anebo jako mláďata, která zůstala opuštěná. A jako mládě se k nám dostala i naše Eliška. Našli ji lidé při procházce v lese, což nebylo normální, protože lišťata mají být v noře. Byla úplně maličká, slepá a černá. Vlastně se lišce vůbec nepodobala. Krmení jsme nejdříve dávali přes prst, na který se přisála. Poté jsme se více sehráli a pila už i z lahvičky. Jako krmení se nám osvědčilo kondenzované mléko Tatra, které jsme ředili půl na půl s vodou. To jí pěkně šmakovalo a hezky ho trávila. Po každém krmení následovala důležitá masáž bříška kvůli vyprazňování. Eliška se po pár týdnech začala vybarvovat do rezava a získala patřičnou pohyblivost a hravost. Zpočátku to byla docela sranda hrát si s ní v posteli, ale pak se ukázalo, že umí pěkně škodit. Všechno, co našla, si i hned někam zatáhla a tam to označila. Jednoduše to prostě počůrala. Ta věc pak tak zapáchala, že se musela většinou vyhodit. No a co nešlo odtáhnout, se snažila rozkousat přímo na místě. Vrcholem všeho bylo, když nás celou noc lovila a my se vůbec nevyspali. Soužití s liškou v domě sice takhle vypadá hezky, ale v praxi to nejde a musela jít ven do voliéry. Venčení v lese byla teprve ta pravá zábava a tam se mohla pořádně vyřádit. Mladá liška je závislá na rodičích, v tomto případě na nás. A tak jsme se nebáli, že by nám utekla. Každé ráno a večer jsme chodili na procházky, které jí museli unavit tak, aby pak spala. Lišce se prostě chce učit, získávat sílu, hrát si, ale také musí hodně odpočívat, jíst a být s mámou. Takže odchovat liště je časově velmi náročné. Takže jsme s ní běhali sem a tam, chvíli jsme honili my ji, pak zase ona nás. No a nakonec usnula třeba únavou uprostřed cesty a my ji museli donést domů. Nikdy se ale moc nevzdalovala, přeci jen by sama byla zranitelná a ona to moc dobře věděla. Nikdy si prostě hrála tak, že nás chtěla za každou cenu ulovit a sníst. Naštěstí jsme byli moc velké sousto. Liška rychle rostla a procházky se musely prodlužovat, stále ještě se s námi ráda mazlila a hrála se. Začala ale už používat i svoje ostré zuby a tak nebyla nouze o nějaké ty šrámy. Když nás cítila maso, občas už nás chtěla i pokousat. Je to instinkt, kdy si liščata musí svůj díl masa vybojovat. Liška se nedá vychovat jako pes. Nepodřídí se člověku a čím je starší, tím je více tvrdohlavá. Už nebylo tak jednoduché ji unavit a museli jsme vymýšlet pořád nové způsoby, jak ji zabavit. Občas chtěla běhat, občas se mazlit a občas chtěla něco ulovit. Nakonec strávila čas tím, že si třeba hodinu lovila na louce myši sama. A zjistila, že umí jako každá liška takzvaně myškovat. Takže na všechno, co chtěla, musela skočit. Eliška to ale ještě zdokonalila. Stačilo zahlédnout nějakou dobrotu u někoho v ruce a po chvíli přemýšlení zjistila, jak ji získat. Samozřejmě se naše rezavá krasavice stala terčem mnoha objektivů, což pro něj byla hodně zajímavá záležitost. Nemohla pochopit, proč se pořád tak válíme po zemi a nic neděláme.
ale dostat ji tam, kde jsme ji potřebovali, to bylo skoro nadlidský výkon. To byly hodiny přemlouvání, běhání a poskakování, aby si s námi chtěla hrát. Vymýšlení pořád nových návnad, které chtěla ochutnat. A když se to nakonec povedlo, tak to stálo za to. Po nějaké době už jsme jí nestačili a mazlení bylo spíše na obtíž. Už nechtěla chodit tam, kam my, ale měla svoji hlavu. Chtěla se toulat. Obora byla naštěstí dost veliká a nikde žádná auta, kterých se hodně bála, a tak si našla fyzicky zdatnějšího parťáka, se kterým mohla naběhat kilometry a my si mohli chvíli odechnout. Netrvalo to ale dlouho a pak se začala toulat i sama. Obora už je byla malá a chtěla chodit mezi jiné lidi, prozkoumávat nová místa a kamarádit se s jinými psy. Liška, která má ráda lidi a psy, by dlouho nepřežila a pustit jsme ji do přírody nemohli. Nedá se ochočit, aby poslouchala, což si bohužel hodně lidí myslí. Chov lišky je bez udělené výjimky dokonce zakázán. A tak jsme se museli rozhodnout. I když s těžkým srdcem, naše venkovní hrátky jsme museli ukončit. Postavili jsme Elišce velkou voliéru a dodnes bydlí tam. A i když nás pár dní nevidí, radostně nás vítá kňučením, lehá si na záda a vrtí ocasem. Pořád miluje drbání a pro zábavu nás kouše. Taky vždy čeká, jakou dobrůdku ji doneseme a my ji samozřejmě nemůžeme zklamat. Miluje různé pamlsky pro psy, hlavně s lososem, občas si dá i bábovku nebo jabko. Maso z ruky jí ale nedáváme, protože to se z ní pak stane pravá šelma a má pocit, že jí ho chceme sebrat. Liška je na chov náročná a stanice má za cíl hlavně zvířata vracet do volné přírody. Eliška u nás zůstala z nutnosti a ne z rozmaru. Protože se lišky v přírodě celoročně loví, vypouštění je vhodné třeba v průmyslových oblastech na okrajích měst. Takže pokud to jde a lišek se k nám dostane víc najednou, chceme, aby vyrůstaly pohromadě a na nás si nezvykly. Bývají pak vypuštěny na více místech, kde se dobře uživí a nebezpečí jim tam hrozí minimální.